Tyhle, zase vlna, ty máte armádní spolek tady. Je, jinak to mě. Daj. On má železný meč. Daj. Daj. Do studny. Druhého a třetího dne jsem si konečně dostal domů. Zde můžete vidět, jak vypadal domek před úpravou a začal jsem konečně dělat základy. Menší úpravy a moc toho mi, i mimo stream bude. Já vám to snad všechno zkusím ukázat, jestli jsem to sestříhal dobře. Díky moc. Také vám ukážu, kde jsem se konečně zabydlel. Jaké vesnici, jak je tam krásně. Jinak všude byly planiny, ale to vůbec nevadí. Takže jdeme na tu stavbu. Tak, mám ji v ruce. Neviditelná postel. Položil jsem si postel a doufám, že ji vidíte. Robím si bednu, abych vyházel nepotřebné věci. Tak, jedna bedna bude zatím stačit, akorát nevím, kam jim dát, protože... Bednu dáme sem, další neviditelná, OK. To dobře probíhá, asi to je pingem, nebo já nevím. Krumpáči nechám, chleby. Půlku si nechám tady. Slaby. Ty použiju. Okay. Takhle. Takhle, tak. Načežil jsem nějaký materiál, udělal jsem si mining, prostě díru v zimě. Pokácel a zasadil nějaké stromy. Tak. Rozbil dům, naštval golema. Vybral terakotu z vesnice a stavěl. Pak jsem ještě byl těžit písek. Vytěžil jsem, co šlo a vrátil se domů. Třetího a čtvrtého dne už jsem domeček měl tak nějak postaven. Udělal jsem si mezi tím políčko, vzal jsem si lopatičku, dělal jsem nějaké terénní úpravy. Udělal další políčka na mrkev, na brambory. Po chvilce mi došlo kamení, tak jsem šel zase těžit. Vyrostl mi tam strom, postavil jsem nějakých pár schodů, získal kamení, abych dodělal to, co je potřeba. Zasadil mrkev, udělal jezírko, jak jsem říkal.
Tak jo, končil čtvrtý den a já jsem dostal věl střechu, udělal jsem prostředí. Moc krát vám děkuju, dokoukejte to do konce, máte tady bonus. Thank you.